Hezký dobrý večer. Stalo se už pravidlem, že každé úterý a čtvrtek se v tuto hodinu setkáváme u soutěžní hry, jejíž název dává naději mnoha lidem na změnu svého dosavadního života k lepšímu. Kdo by totiž nechtěl být milionářem? A tuto možnost mají pochopitelně i dnešní soutěžící, které zlákala vidina lepších zítřků. Svůj sen si mohou splnit v rekordně krátkém čase a záleží pouze na jejich vědomostech, na tom, jakou zvolí taktiku a zdali si budou schopni své vědomosti obhájit. Dnešními odvážlivci jsou Karel Holánek, Brno, Lucie Rytířová, Tábor, Bozivoj Daněk, Chomutov, Vladislav Vančura, Praha, Róza Hornová, Náchod, Pavel Procházka, Veselý nad Moravou, Květa Schneiderová, Benešov nad Kloučnicí, Karel Štrobl, Doxy, Karel Hens, Brno a David Paleta, Most. Kdo bude mít jako první možnost se dnes večer pokusit získat částku 10 milionů korun, nebo přinejmenším její část, rozhodne následující rozstřel. Seřaďte prezidenty ČSR podle délky doby, po kterou zastávali prezidentský úřad od nejkratší po nejdelší. Za A Zápotocký, za B Husák, za C Svoboda, za D Novotný. Správná odpověď? Zápotocký, Svoboda, Novotný, Husák. Správně odpověděli a nejrychleji odpověděl Karel Štrobl. Pan Karel Štrobl z Dox u Máchova jezera. Dobrý večer. Večer. Vy jste ženatý, máte dvě děti, pracujete ano. Jako projektant. Projektant čeho? Co projektujete? Projektant vodohospodářských staveb, to znamená takže kanalizace přehrání. Vodovody. Aha, já už myslel, že velká vodní díla. To ne, to ne. Zájmy, vaše zájmy jsou turistika, četba, zejména ta historická, s historickou tématikou. A máte rád pejsky. Jste majitelem? Jsem majitelem dvou psů. Zlatýho retrievera a jezevčíka. Tím to je zdravý. S jezevčíky mám zkušenost. Ti první jsou klidní a pohodoví, tady myslím retrievři a jezevčíci panovační. A to máme naopak. Naopak. Takže oni se jak si vzájemně ovlivnili. Povahově. Výhru byste věnoval na bydlení, na vylepšení bydlení nebo na pořízení? Nějaké? Na vylepšení bydlení. Na vylepšení bydlení. A v publiku vítám vaše dva syny, Karla a Adama. Jen. Dobrý večer. Dobrý večer, pánové. Jste prvním soutěžícím dnes, takže já vám jen rychle zopakuji pravidla. Čeká vás 15 otázek s celkovou částkou až 10 milionů korun. Dva záchytné body, otázka pátá za 10 tisíc, otázka desátá za 320 tisíc korun. A k dispozici máte pochopitelně všechny tři nápovědy, 50 na 50, nápovědu přítele na telefonu a nápovědu publika zde v sále. Hru můžete kdykoliv ukončit, pokud jste ještě definitivně neoznačil následující odpověď na následující otázku. Všechno jasné? Ano. Výborně. Pojďme na hru, která má název Chcete být milionářem? Je zde první otázka za 1000 korun. Který z uvedených nápadů prodaná Libuše? Dvě vdovy. Tak nebudem zdržovat, dejte za D, dvě vdovy. Dejme za D. Je to správně a vy máte 1000 korun. Otázka druhá za 2000. Za kterou část těla se obrazně chytneme, když uznáme omyl a zastydíme se? Za ruku, za ucho, za břicho, za nos. No, to jsem si promyslel. Za kterou část těla se obrazně chytneme, když uznáme omyl a zastydíme se? Tak za břicho těžko, za ruku taky. Za ucho, za nos. Dejme za nos, Dčko. Dejme D. Máte 2000.
Třetí otázka za 3000 korun. O samici zvířete, která čeká narození mláděte, říkáme, že je májová, jará, březí, ledová. Tak samozřejmě dáme Cčko, březí. Dejme C. Je to tak a máte 3000. Čtvrtá otázka za 5000. K provozování které atletické disciplíny je potřebná ochranná síť? K vrhu koulí, ke skoku o tyči, k hodu kladivem nebo k trojskoku? Tak tady dáme za C od kladiva. Dejme C. Máte naprostou pravdu a 5000. První záchytný bod, pátá otázka za 10000 korun. Sbírka novel renesančního autora Giovanni Boccaccia se jmenuje Heptameron, Pentameron, Decameron, Octameron. Všechno to jsou číslovky, ale správná je možnost C, Decameron, samozřejmě. Vůbec o tom nepochybujete? Nepochybuju. Tak se podívejme, jestli máte pravdu. Dejme C. Název podle 10 částí, které obsahovalo. Později přeneseno na sbírky povídek, líčící smyslnou lásku a milostná dobrodružství. Máte pravdu a 10000. Takže první záchytný bod je úspěšně za vámi. Částka 10000 je vaše, tu vám nikdo nevezme. A před vámi je šestá otázka za 20000 korun. Která hudební skupina jako první chtěla v textu písně Sjet po zadku holou skálu? Katapult, Flamengo, Olympic, Matadors. To, že už tak něco pamatuju, tak vím, že z těchto 4 možností je správně Cčko Olympic. Dejme C. Píseň Dej mi víc své lásky. Hudbu napsal Petr Janda, text Pavel Chrastina. Máte 20000. Nezaváhal jste. Uvidíme, jak na tom budete u 7. otázky za 40000. Stále máte všechny 3 nápovědy. Výraz memento, používaný především v knižní formě, znamená paměť, výstrahu, zákaz, pochvalu. No, to už je horší. Abych zkusil diváky. Dobře. Lači. Chcete? Lači. Ano, ano, chci. Dobře. Zeptáme se tedy diváků, co si myslí o výrazu memento, který je používaný především v knižní formě. Co podle nich znamená? Za A paměť, za B výstrahu, za C zákaz, za D pochvalu. Hlasujte teď. Tak sám vidíte, že je to poměrně vyrovnané, ale přece jen 43% publika, tedy většina si myslí, že by to měla být za B výstraha. 39% paměť. Teď záleží pouze na vás, pro co se rozhodnete. No, ty dvě jsem si myslel taky. Je 50 na 50 dávat nebudu. A, B. Každopádně pro vás tato otázka je takovým zapeklitým oříškem. No. To memento.
Ty zbylé dvě možnosti ani nestojí za komentář, myslím tedy to C a D, podle publika. ...4% rozdíl. Dejme Bčko. B? Poslední slovo? Ano. Dejme B. Dejme B. Říká se například memento mori, což znamená varování před smrtí, nebo nemoc pro něho byla mementem, to jest výstrahou. Díky publiku máte 40 tisíc. Děkuji publiku. Já jsem chtěl říct, tahle otázka je pro vás takovým mementem. No. A musel jsem říct oříškem, protože mi došlo, že bych vám napověděl. A dál už vám napovídat nebudu. Otázka 8 za 80 tisíc. Jak se běžně říká stromu s botanickým názvem jírovec maďal? Jasan, jinan, kaštan, jilm. Tak ve stromech se vyznám, myslím, že docela slušně můžu říct. Takže dám Cčko kaštan. C kaštan. Jako kaštanovník setý, to je jiný druh, ale jirovci maďal se říká kaštan, běžně, jako hovorově. Takže dejte Cčko. Poslední slovo? Poslední slovo. Dejme C. Nemám zde vůbec žádné dovysvětlení. Každopádně tu správnou odpověď zde mám. A v zeleném políčku svítí písmeno C. Vy získáváte 80 tisíc. Ten botanický výklad jste mi poskytl, takže není co dodat. Takže nejen historie, ale i botanika jsou vaší doménou. Tak trochu. Pojďme na devátou otázku za 160 tisíc korun. Který z těchto umělců neměl nic společného s filmem Limonádový Joe z roku 1964? Karel Gott, Oldřich Lipský, Miloš Macourek, Jiří Trnka. Takže Karel Gott, ten tam zpíval vlastně tu hlavní melodii, co já vím. Oldřich Lipský B, to byl tuším režisér. Miloš Macourek. To nevím, to Jiří Trnka. Miloš Macourek se vám zdá? Nebo nezdá? No. Se mi zdá i nezdá. Proč? No, nevím. Dejme 50 na 50. Radši. Dejme 50 na 50, uvidíme. No, zbyla škoda. Jedna správná, jedna špatná odpověď. Za C Miloš Macourek, za D Jiří Trnka. To jsem tomu dal. Dva, kteří se vám zdají i nezdají. Tady nic nevymyslím, dejte Dčko. Myslíte si, že nespolupracoval Jiří Trnka? Poslední slovo? Poslední slovo. Víte, že můžete ztratit? Můžu. 70 tisíc. A nebo získat 80. No jo. Poslední slovo? Poslední Jiří slovo, Trnka? Dá. Dejme D. Na ten ortel si budete muset ještě chvíli počkat. Ještě chvíli vás budu natahovat. Uvidíme se za chvíli.
Vítejte zpět ve velmi důležitý okamžik pro pana Štróbla, který netrpělivě čeká na potvrzení správnosti své odpovědi na tuto otázku. Který z těchto umělců neměl nic společného s filmem Limonádový Joe z roku 1964? Pan Štróbl zvolil nápovědu 50-50 a zbyly dvě možnosti, za C Miloš Macourek a za D Jiří Trnka. Vy jste nakonec zvolil možnost D Jiří Trnka. A já vám k tomu řeknu, že jste správně odpověděl, že ve filmu můžeme slyšet Karla Gotta. Oldřich Lipský, nebo odpověděl, jste to říkal, Oldřich Lipský film režíroval. A Jiří Trnka spolu s Břetislavem Pojarem vytvořili animovanou vložku do tohoto filmu. Takže jediný, kdo na tomto filmu nespolupracoval, byl Miloš Macourek. Vaše odpověď je bohužel chybná. Je mi to líto, ale pravidla mluví jasně. Získáváte částku 10 000 korun. Ta je vaše. Doufám, že nejste zklamán. Tahle částka je vaše. Užijte si ji ve zdraví. Mějte se krásně. Naschledanou. Pan Štróbl si tedy svůj sen splnil jen částečně, ale na svou životní šanci zde čeká dalších 9 soutěžících. Zadám tedy rozstřelový úkol, který určí druhého finalistu dnešní hry. Seřaďte české literární tvůrce časově podle období, v němž žili. Za A Karel Čapek, za B Jan Hus, za C Alois Jirásek, za D Jan Amos Komenský. Správná odpověď vypadá takto. Jan Hus, Jan Amos Komenský, Alois Jirásek, Karel Čapek. Správně odpověděli a nejrychleji odpověděla Lucie Rytířová. Stala Lucie Rytířová z Tábora. Dobrý večer. Večer. Jste svobodná, jste studentkou Literární akademie. Přiznám se, že to slyším poprvé, co to je Literární akademie. Je to vysoká škola a studuji tvůrčí psaní a mediální komunikaci. Mediální komunikaci. Takže se mnou budete hezky komunikovat. Doufám. Taky doufám. Zajímají vás jazyky? Jaké jazyky? Učím se francouzsky a anglicky a v současné době mě zajímá americký slang. Dále tady uvádíte, že máte pejska. Máte pejska? Mám pejska. Váš předchůdce měl dva. Nemáte jaké plemeno? Já mám jednoho, je to Fenka trpasličího pudlíka. Mm-hmm. A výhru byste věnovala na nákup nového automobilu? Pro vás nebo pro vašeho přítele Filipa, který sedí v publiku? Dobrý večer, Filipe. Večer. Pro mě. Pro vás. Nechala byste si ho? Nechal. To je správné, nedělit se. Dobře, pojďme se podívat na hru, myslím, že vše je jasné, nebo chcete ještě něco pravidlům, abych vám vysvětlil? Všechno je jasné. Pojďme tedy na hru, která má název Chcete být milionářem. Je tu vaše první otázka za 1000 korun. Který z těchto pojmů je názvem historické části Prahy? Stará strana? Velká strana, malá strana, nová strana. Dáme C. Dejme C, malá strana. Menší město pražské, neboli menší město pražské od 16. století, nese dnešní název. Máte 1000 korun. Druhá otázka za 2000. Které z uvedených slov označuje hmotnostní kategorii v boxu? Muší, vosí, hroší, sloní. Označila bych Ačko. Ačko. Myslíte, že sloní váha v boxu? V tom sportu je pár takových, ale byla bych A. Poslední slovo? Ano. Dejme A, muší.
Mužská váha je v rozmezí od 48 do 51 kg. Máte 2000. Třetí otázka za 3000. Jak se říká ubytovacímu a pohostinskému zařízení na kotvící lodi? Botel, motel, fotel, rotel. Zase označíme Ačko. Dejme A. Není co dodat, máte 3000. Čtvrtá otázka za 5000. Život pro jednoho z nejslavnějších filozofů Sokrata skončil. Pohárem jedu, obědem u tchýně, svatební nocí nebo slovní přestřelkou? Dala bych Ačko, opět. Tedy pohárem jedu. Jste si tím jistá? Nejsem, ale dáme Ačko. Dáme Ačko. Dejme A. Jste odhodlaná. Máte 5000. První záchytný bod, pátá otázka za 10 000 korun. Co je to batizon? Oděvní doplněk, zelenina, malířská technika, po případě savec. Já bych požádala o nápovědu publikum. Požádejme publikum, aby vám poradilo s otázkou, která zní, co je to patizon? Za A oděvní doplněk, za B zelenina, za C malířská technika, za D savec. Odpovídejte prosím teď. ...80% publika si myslí, že je to zelenina. To bude asi tím, že neumím vařit. Takže budeme věřit publiku a dáme Bčko. Dejme B. Uvidíme, jestli publikum má pravdu. Je to jedna z odrůd tykve turek s bílými krémovitými nebo oranžovými plody s členitým okrajem. Používá se k přípravě pokrmů. Publikum vám poradilo správně. Máte 10 000 korun. Šestá otázka za 20 000. Mezi počáteční písmena jmen tří králů, kteří se přišli poklonit malému Ježíškovi, nepatří. M, V, B, K. Kašpar, Melichal, Altazar, dáme B. B. Myslíte tedy, že tam nepatří písmeno B? Myslím. Poslední slovo? Ano. Dejme B. Řekla jste to správně, Kašpar, Melichar, Baltazar. Máte 20 000. Sedmá otázka za 40 000. Parenica je slovenský uzený sýr, vyráběný z mléka ovčího, kravského, oslího, kozího. Tak, název znám, ale vzhledem k tomu, že mléčné výrobky příliš nekonzumuji. Takže vy nevaříte, nekonzumujete mléčné výrobky. Automobil byste si nechala pro sebe. Vy jste zvláštní bytost. Já bych uvažovala o Ačku a o Dčku, takže dáme 50 na 50 a uvidíme, co z toho vzejde. Dejme 50 na 50. Zůstala vám možnost za A, tedy ovčího, nebo za C, oslího?
Tak já nevím, od oslu by to snad nejet někdo. Zkusíme Ačko. Určitě? Ano. Dejme A. Je to pařený sýr, vyráběný z tučného ovčího mléka. Máte 40 tisíc. Před vámi je 8. otázka za 80 tisíc, tedy dvojnásobnou částku. Máte stále k dispozici ještě jednu nápovědu, a to přítele na telefonu. Tak se na tu otázku pojďme podívat. Co neslyší Richard Miller v textu své již po mnoho let populární písně Při cestě po schodoch? Hlasné stéreo, Tatra matky rodeo, kritiku televízie, vidí Bernardína. B. Tatra matky rodeo. Tatra matky rodeo, myslíte, že neslyší? V té písničce Tatra matky rodeo určitě je. Hlasné stereo by se pěkně rýmovalo. Já zůstanu u toho, co jsem vybrala jako první, takže dáme Bčko. B? Ano. A teď jste říkala, že Tatra matky rodeo tam je. V té písni. V té písni to je. Ano. Otázka je, jestli on tam zpívá, jestli to slyší nebo ne. Vy tu písni znáte, předpokládám? Nebo teď jste znám řekla, melodii, že víte? Znám refrén. Relativně. Co v tom refrénu je všechno? Říkám relativně, takže je tam po schodoch, po schodoch. Mm-hmm. Tak se ostatně jmenuje i ta píseň. Ten pád zatím nebude tak strašný, když se to tak veme, tak za každou otázku je auto. Začíná to bakelitem, končí to sportákem, ale dáme D a je to konečné slovo. D. D. Dobře, dejme D. Co se týče psů, tak v této písni se objevuje výraz štěkot smutnej kólie, ale o Bernardínu tam není ani slovo. Máte 80 tisíc. Před vámi je 9. otázka. Za 160 tisíc korun k dispozici máte stále ještě jednu nápovědu, přítele na telefonu. Kterou profesi začal v Kanadě vykonávat herec Vladimír Puchold? Lékaře, právníka, překladatele, učitele. Označíme A. Lékaře. Nemohl být právníkem. Na to neměl vzhled.
Prosím? Na to neměl vzhled. Na to neměl vzhled. No jestli takhle budete vzhledem mediálně k tomu, že komunikovat, mám oba rodiče lékaře. Dáme A. Poslední slovo? Ano. Dejme A. Emigrovala v roce 1968. V Anglii vystudoval medicínu a v Kanadě vykonával praxi dětského lékaře. Máte 160 tisíc korun. Před vámi je 10. otázka, u ní částka 320 tisíc korun. Pokud správně odpovíte, tuhle částku vám už nikdo nevezme. Hrdina Gogolova románu Mrtvé duše se jmenuje Čičikov, Chlestakov, Bezuchov, Raskolnikov. Přiznám se, že ruská literatura mě nikdy moc nelákala. Přesto je mi Chlestakov povědomí. A vzhledem k tomu, že ten pád už by trochu bolel, tak bych použila nápovědu po telefonu paní Janu. Dobře, zavoláme paní Janu. Dobrý den. Dobrý den, paní Jana. Ano. U telefonu Martin Price, soutěžní hra Chcete být milionářem. Proti mně sedí slečna Lucie Rytířová, která stojí před otázkou 10. za 320 tisíc korun a vybrala si vás jako svou nápovědu. Budete tak laskavá a poradíte jí? Budu se snažit. Výborně. Já jí předám slovo, jenom doplním, že na tu odpověď máte 30 vteřin. Lucie, mluvte prosím teď. Dobrý den. Dobrý den. Pro vás to bude hračka. Hrdina Gogolova románu Mrtvé duše se jmenuje Čičikov, Chlestakov, Bezuchov, Raskolnikov. Ačkov, Čičikov, vás na 100%. Děkuju. Naschledanou. Naschledanou. Říkala za A Čičikov. Říkala na 100%, já jí 100% věřím, dáme Ačko. Proč jí věříte na 100%? Na střední škole to byla moje profesorka literatury. A vy si myslíte, že profesorka literatury se nemůže zmýlit? Ona ne. Ona ne. Takže svůj osud vkládáte do jejich rukou. Chcete A? A. Dejme A. Gogol, druhý díl románu Mrtvé duše, před smrtí spálil. Ale už od prvního dílu se tam objevuje postava, která nese název Pavel Ivanovič Čičikov. Máte 320 tisíc! Pravda je, že profesorka literatury by se asi neměla mýlit. Můžete jí být vděčná. 320 tisíc je tedy vašich, na tom se už nic nezmění. Nemáte žádnou nápovědu, ale s klidnou hlavou můžete riskovat na otázce 11. za 640 tisíc korun. Na území kterého státu se nacházela bájná Kolchida? Bulharsko, Řecko, Ukrajina, Gruzie. Hmm.
tak zeměpis není moje silná stránka. Zkusíme typnout Dčko. Co vás k té úvaze vede? V Bulharsku jsem byla, v Řecku jsem byla. Myslím, že kdyby. Možná by mi to něco řeklo. Na Ukrajině jsem nebyla, ale byl tam na dovolené můj otec. A nevypravoval o Kolchidě. Takže zkusíme D. Dobře. Bolet to nebude. Tak. Bolet to nebude, 320 tisíc vám zůstane. Dejme D a uvidíme, jestli se třeba náhodou trefíte. Dejme D. Podle pověsti do této oblasti směřovala cesta Argonautů. Tato oblast byla vlastí Médeji. A Kolchida je antický název západní oblasti. Gruzie, máte 640 tisíc! To byla tedy trefa od boku. Tak si vydechněte. Už je to dobrý. Vidím, že to s vámi pořádně zacloumalo. A před vámi je 12. otázka za 1 250 000 korun. Pokud správně odpovíte, tu částku 640 tisíc můžete zdvojnásobit. Otázka zní. Při vzniku kamenců tvoří kyselou složku kyselina, sírová, dusičná, fosforečná, chlorovodíková. Tak teď váhám, jestli typovat nebo skončit. Když odpovíte špatně, spadnete na částku 320. Když dobře, vyhrajete 610 tisíc a získáte částku 1 250 tisíc. Vyznáte se v chemii? Tak trochu. Ale na základnější úrovni, než je tahle otázka. Tady vypadá lákavě úplně všechno. Pouze jedna možnost je správná. Já skončím. Nebudete riskovat? Ne. Poslední slovo? Ano. Dobře, ukončeme tedy hru. Možná, že už by to byl příliš velký risk a pokoušet štěstí dvakrát se nemusí vyplatit. Co na to váš přítel Filip? Máte nějaké povědomí, co by mohlo tvořit kyselou složku při vzniku kamenců? Která možnost? Jestli kyselina sírová, dusičná, fosforečná nebo chlorovodíková? Taky váhám. Váhám, přemýšlím. Nejsem si jistý. Je to přece jenom složitější otázka, no, v té chemii. Mm-hmm. Když vím, že se má přítelkyně vyzná v některých částech chemie.
A Lucie, vy tady teď už mimo soutěž zkuste něco typnout, tak se to dozvíme. Typla bych Bčko. Bčko, dusičná. Tak dejme B. Správně je to A. Dobře, že jste to neudělala. Každopádně jste získala, myslím, částku, kterou jste ani neočekávala. Částku 640 tisíc korun, to chce potlesk. To je nádherná částka. Ta je vaše. Myslím, že na ten automobil to jistě bude stačit. A ještě na mnoho jiných věcí. Užijte si. Mějte se krásně. Slečna Lucie si tedy odnáší sympatickou částku 640 tisíc korun, ale naše soutěž pokračuje a proto je tu další rozstřel. Seřaďte slabiky tak, aby vznikl přípravek k potírání smyčců. Za A lá, za B na, za C k, za D fu. Správná odpověď zní ka-la-fu-na. Správně odpověděli a vítězem se stal Karel Hens. Pravděpodobně posledním dnešním finalistou se stal pan Karel Hens z Brna. Dobrý večer. Dobrý večer. Jste ženatý, máte 3 děti. V jakém věku? Prozraďte nám. Už jsou dospělé od 22 do 28 let. A vy jste říkal, že to máte na přeskáčku. Dcera, syn, dcera. Je přesně tak. Jste počítačový programátor. Ano. Je to tak? Někteří dobří přátelé mi teda tvrdí, že mě mají doma na pračce. Jak to na pračce? Tam je taky programátor, ale tam není počítačový. Vaše zájmy jsou křížovky a rád hrajete šachy. Výhru byste věnoval dětem na bydlení a v publiku je vaše švagrová Marie, kterou zdravím. Dobrý večer. Takže vaše rodina vás teď sleduje někde doma u televize. Je to tak? Jistě, že. Držím vám palce. Věřím, že ano. Dobře. Pojďme se podívat na hru, myslím, že je všechno jasné, ano. Protože se blíží konec dnešního dílu, tak já nebudu zdržovat. Je tady vaše první otázka za 1000 korun. Michal David zpívá o své sběratelské mánii barevných plastových výlisků, které se nazývaly Ačka, Bčka, Cčka, Dčka. Tyto výrobky sbírali i mé děti, protože v té době byli v tom správném věku, takže Cčko, Cčka. Dejme C. Byly to fragmenty ozdobných závěsů. To kdybych byl býval v té době, kdy jsme si s tím také hráli a hráli jsme s tím čáru věděl, tak to nevím, jestli bych to sbíral. Každopádně máte pravdu a 1000 korun. Otázka druhá za 2000. Bazar, na kterém lze sehnat bezvýznamné a jinde nesehnatelné věci, se lidově nazývá blešák, klíšťák, vosák, čmelák. Nebudeme zdržovat, je to za A blešák. Dejme A. Je to správně a vy máte 2000. Třetí otázka za 3000. Chce-li někdo něčeho zanechat, říkáme, že to pověsí na věšák, na hřebík, do skříně, na půdu. To, čeho necháváme, věšíme na hřebík, takže Bčko. Dejme B. Máte 3000. Čtvrtá otázka za 5000. U nás velmi vzácně žijící hmyz řádu kudlanek se nazývá kudlanka, bezbožná, nábožná, pobožná, vícebožná.
Přestože po svatbě sežere svého manžela, tak je nábožná za B. Dejme B. Máte pravdu a 5 000 korun. Ten časový limit nás omezil a ten signál ukončil naši hru. Před prvním záchytným bodem otázkou 5. Tu si zodpovíte až v příštím díle. Já se na vás budu velmi těšit. Já také. Do té doby se připravte. Jak jsem už řekl, pro dnešek se musíme rozloučit, i když ne na dlouho. Příště se ve studiu sejde 10 nových hráčů, kteří možná už teď vytáčejí telefonní číslo 906 500 900. Ale nejprve se ke slovu dostane náš dnešní poslední soutěžící, pan Hans. Ten si do té doby může chvíli čekání zpestřit prohlížením našich webových stránek www.10milionů.cz. A vám všem ostatním přeji příjemný zbytek dnešního večera a budu se těšit. Naschledanou.